Kluci, když se teďko zpětně podíváte na tu sezónu, jak jste si ji užili, co si z ní odnášíte? Tak Laskovina, postoupili jsme a myslím si, že není co vytknout k tomu. Já jsem rád, že jsem mohl tady juniorce pomoct postupu a dalo mi to hodně zážitku. Vy jste právě pomohli juniorce postoupit. Jak vás mrzí, že třeba teďko už v tom stejném kolektivu si nezahrajete tu juniorskou extraligu, v tom kolektivu, se kterým jste postoupili? Tak je to škoda, ale ke sportu to prostě patří a budou tam noví kluci, nová parta, takže myslím si, že to bude dobrý. Myslím si to taky, bude nová parta, nová kabina a musíme furt držet za jeden provaz a jít si za vítězstvím. Stihli jste si po sezóně vůbec nějak pořádně odpočnout? Jo, pár týdnů. Něco tam bylo na ten odpočinek. Jo, tak pár dní, týdnů to si nepamatuju, ale určitě čas na regeneraci byl. Ty jste se zapojili do přípravy s Ačkem. Jaký jsou vaše nějak očekávání od, nebo co si z té přípravy odnesete? Tak určitě zkušenosti, jak to chodí v chlapech a uvidím, jak se to vyvrbí. Tak určitě to je úplně jiný než v dorostu nebo v juniorce a chci dělat všechno naplno, a aby se tady ta sezona vydařila. A jak to zvládáte, tu přípravu s chlapama? Jo, tak je to určitě náročnější než kdekoliv jinde a dá mi to hodně. Taky. A co je na tom nejtěžší? Asi počet tréninku, intenzita. Všechno. Těšíte se, až ta suchá příprava skončí a budete chodit hlavně na led? Jo, tak určitě, hlavně se těším, až si odpočinu a odletím na dovolenou. Tak na ledu už chodíme lehce, ale to právě přijde až v tom srpnu. A jste spíš ty atletický typy v rámci té přípravy, nebo radši zvedáte nějaký činky v posilovně a podobně? Ani jedno. Jo, tak mě nevadí běhání, ale radši chodím do té posilovny.